Ahoj, děti. Stranu 9 nadepsanou a 9 dokončíme čtvrtým cvičením. Tak, podíváme se, přečteme zadání, prosím. Hm, to už jde rychle. Spočítej a napiš. Tak, mám 5, a kolik chybí, a to tady do 10, a potom ještě do 12. Tak, pojďme se na to podívat, ještě si to připomeneme. 5 a kolik chybí do 10 a ještě kolik chybí do 12. Takže do 10 chybí 5 a do 12 ještě další 2. Vrátím se a 5 a do 10 5 a do 12 od těch 10. Ještě. Dvě. Já si myslím, že tohle to můžete zvládnout sami. Tak ten zbytek udělejte. Prosím, přerušte video a za chvíli se vrátíme. Tak máte hotovo. Takže od šestky putujeme ke třináctce a zastavíme se na desítku. Tak šest a do deseti čtyři, jsme se zastavili na desíce, a do třinácti tři, devět, a zastavíme se na desítku, a na desít, do desítky jedna, a do čtrnáctky čtyři. Řešení. Svítí zeleně a mě teďka jedno napadá. Vlastně vy jste si mohli pomoci tím předchozím cvičením, protože tohleto rozkladové znázornění je vlastně tohleto, tohleto samé, vidíte to. Jenom ta dvanáctka nahoře šla tady dozadu jako výsledek, ale vy jste se nahoru nekoukali, že ne?